Jestli ten film začíná tím, že tam raptor sežere toho nešťastného člověka, co se ho snaží narvat do té koce, tak přece slyšíš John Hammond, který mu to patří. Určitě to věděl, že mu tam raptor sežeral zaměstnance. To se ti ve výkazech prokáže. To je jasné. Neopomíneš to. Šéfe, zase. A ty, co uděláš druhý den, zavoláš vnoučatům, aby přijeli tě navštívit. Přesně. Je to přece absurdní. Tam musí být nějaká teorie, že ten Hammond je pak svině. No, to je prostě nějaký hajzl, který chtěl nakrmit ty svoje miláčky jinosou. Ale musím uznat, ten týpek, ten Hammond, mi byl od začátku nepříjemný. Byl jak debil, byl jak na fetu, nadšenej, narcistní osobnost evidentně, to je ten chlap. Rozhodně, pan Hammond je trošku narcistní. Určitě ignoruje nebezpečí svým blízký, ten má si jen o sebe. Já ho neměl rád. Byl ti rovnou podezřený? Přišel mi, jak to by nebyl příčetný. To debil, je to úplně debil, je to narcistní, ježiš, to je můj. Zdravím diváky, nazdar Petře. Ahoj Lukáši, zdravím diváky. Dneska tady máme Jurský park, je to opět klasika žánru, všichni ten film mají rádi. Skoro všichni. Děti ho milují, rodiče ho milují, byl to prostě obrovský hit, technologický, 3Dčko. Spielberg, efekty. A dinosauři. A dinosauři. Ale my nebudeme hodnotit logo toho filmu, který shodou okolností je úplně stejný jako logo jednoho fikčního brandu, který se v tom filmu vyskytuje. Jurský park, řekněme si to rovnou, je to Jurský park? Je to tematický park zaměřený na dinosaury. To, že ty dinosauři nežili v Jurze, z většiny z nich, co tam vidíme, to nebudeme řešit. Okay. Kdy byla Jura, Křída a tyhle věci, Spielberga zřejmě nezajímou. Je to zábavní park, je to velký Disneyland. Pan zakladatel Hammond tam v tom filmu říká, že ho dělal pro děti. A na ničem nešetřili. Takže je to jako zábavní park pro rodiny. Mně na tom logu přijde, pokud by mělo vzniknout jako park absolutně nejmodernější technologie, kterou ty použiješ, to znamená nějaký genetický cokoliv, dokonce mutace, tak tam dáš přesně to, co to není, což je tak statická, nudná kostra, to mě překvapuje. Jo. Samozřejmě chápu, že někdo přišel. My jsme řekli dinosaurus, tak nám v testu vyšlo, že na to reagují 90% lidí, že to vypadalo takhle. Ale to jenom proto, že ho neviděli. Ten Jurský park byl natočený v roce 93. Předpokládáme, že to opět představuje tu jejich současnost. Takže to, co tam vidíme, tu identitu toho parku, tak to by mělo odpovídat standardům tehdejší doby. V tom filmu je víc fikčních identit. Jedna z nich je InGen, firma, co spadá taky pod to Hammonda, kterýmu patří ten park. Engineering and Genetics, si myslím. Ano, vytváří ty dinosaury pro tenhle ten park. Ale rozhodně tam není takový důraz na tu komunikaci k veřejnosti, takže je to jenom typografický logo. Mají to na vrtulníku, na vysačkách, laboratořích. A vedle toho existuje ještě vizuál v tom filmu toho Jurského parku, který je už pro tu veřejnost, takže je barevný, je tam ten dinosaurus, ten tyrannosaurus, ta kostra. Je to tady všude, kde to vidíme, je to tady na jeepech. Líbí se mi, že ty jeepy jsou jiný než ty pro ty lidi. Jeepy pro zaměstnance toho parku vypadají víc jako safari. Nejsou na elektriku, nemají tam kolej. Jo, mají jinou barevnost. Všichni ty lidi mají stejnokroje, mají to na tričkách, mají to na čepičkách a mají vysačky samozřejmě. Ty vysačky visejí třeba i na tom zpětném zrcátku. Přijíždíme do toho centra. Na té projekci vidíš užití toho loga takovýmhle 3D reliefním šutru nějakým, opět zase až moc archeologický. Navíc, mě to vlastně nedošlo, je to v šutru. Tady to nevadí, protože tohle pojednává. Jakože to tady tam, ale chápu. Jo, samozřejmě viděli jsme to logo na těch talířích. Já miluju, když je něco takhle jako se zlatem. Já to nesnáším v podstatě. Ale vždycky, když to vidím v reálně, tak si říkám. Já v tomhle vidím normálně talíře zákonným křížem. Kde mi to jako nacistický nádobí. Ale myslím si, že to je trošku záměrný, že tam si hraje s tím genovým inženýrstvím. Je to takový hraní se na bomby. A je to u toho narcistního divného člověka. Tady jsou ty auta pro tu veřejnost. Ale mimochodem přijdou ty auta skvělý v tom duchu, že to celý je takový nějaký jako dětinský. Ano, tohle je jako jediný, už začíná být stylizovaný tak, aby se z toho nebál. Ale. Je tady brána do toho parku, ta má na sobě typografii. Je trošku jiná než ta finální. Evidentně tu bránu postavili dřív, pozor, než dokončili to logo. I já bych chtěl, abych nedával na takhle úzkou bránu na centrální kompozici dvě slova vedle sebe. Je to pořád, že to je pod sebou. Ale? Ale? Nejsou tam ty čárky. No jasně, a má to ještě ty tlustý a to park je nějaký. Je vidět, že to je ještě nějaká premium verze. Nebudu řešit rozpál mezi R a A, který je takový jako u kmenový rady Survivoru. Koukáš na Survivor? Až pocit, že ne. Mají udělanou celý vizuál těch popisků. Opět zase tam je dinosauří. Ale lakra. Přesně tady to přestává fungovat naprosto. Nejasný. Flagrantně to přestává fungovat. Tam má být Dilophosaurus ve fotce. Co pak mi něco řekne takováhle věc? Jo, na mě bude koupat Dilophosaurus z džungle a budu ho mluvit, jestli přesně.
Maňo, je to Dilophosaurus! Zežral tě, ne! Navíc, když se podíváš, tak je tam zjevný. Nahoře je tam výlisek pro logo, který tam chybí. Který tam BFU. Ne? Na ničem nešetřili. Evidentně to nedodělali. Ale je dost možný, že ten park se prostaví. Ještě není otevřeně prověřen. Třeba to tam později by dodali. Jenom to nesmíme. Okay. To my nevíme. Nechci jim přivídit, ale všiml jsem si to. Nášepky na rameni. Na čepici, vidíš, jo, jenom všude to je. Tady máš Stegosaurus místo Stegosaurus. Těch chyb tam je víc, Tyrannosaura mají blbě napsaný. Fakt? Hele, jakože... To je hodně vtipný. Jako je dost možný, že chybu udělal opět ten grafický designer. Ne, tohle dělal někdo 5 minut před natáčením na lokaci. Jako, protože na to zapomněl. Dost to vypovídá o tom, proč ten park šel do pitek. Protože ani nedokázali napsat správně ty názvy těch dinosaurů. A jsi 100% jistý, že Stegosaurus není nic? Jsem si 100% jistý, že tohle je chyba. A není to jediná chyba. Oh, to bych vůbec nevěděl vlastně. Chápu. Jo, s dvěma no. Takže jako těch chyb je tam víc. Mm-hmm. Já nechci u všech filmů, co tady spolu řešíme, to nechci jako tady svádět na designéry, jo? Ale těch chyb dělají dost evidentně. Protože udělali cedulku, kterou místo, aby zarazili na dva hřebíky, tak ji dali otečnou, takže ta směrovka... To je produktový design, pozor, to ne všechno házejí na nás. Týká se to i naší práce. Já vím, jenom mě představuje tady malý problém v tom, že každý den jezdíš do práce. Jo? No a ty nevíš, kde je východní blok? Východní blok je tam, kde není západní, severní, jižní. To se jako spletlo o 180 stupňů. Je to idiot. Tady jsou ty letáky. Jo, tady jsem si všel. Já nevím, co to je osminka. Jo, ale to je přesně to, co tam dostaneš a na to nemáš vliv. Prostě tam dostaneš. Co tam dělal ten Koda? To je jenom náhoda nebo tam co? Je, oni udělali tak, jak by to bylo v reálném parku. A z toho filmu si to nezahrálo? Zahrálo to tam, je rozložený dupe po tom. Aha, okay. Nikdy to víš přesně, jak bude ta rekvizita použitá věci. Nikdy nevíš, jako designer pro ten film. Ty musíš udělat celou, i když si nikdy neotevře, tak ty nevíš, jsem herec, záchvatu herecké euforie, nezačne listovat tím, víš? Ty to musíš připravit celý. A v několika verzí? Tady mapa, která je dost slepá, byla by podle mě víc popsaná ta mapa. Tam se tomu měli podle mě víc pověnovat. Nejsou tam žádný, jako kde máš třeba hoddo. Když tam přijde fotřík se synkem, kde si vypadá to pivo. Je to jasný. Je vidět, že to je jenom na ten náhledík do filmu. Je rozdupaná, zablácená tak, jak se podle mě zaslouží. Přesně, jak se zaslouží, ano. Tímhle to končí, je to vlastně nejakčí zůžitá typografie, co jsem ve filmu kdy viděl. Je to nádherný, je to epitaf toho filmu, padá ta stuha. Tady jsem se podíval na největší zábavní party, který jako máme. Jak vypadá to? To současný logo nebo nějaká? Když tam bylo víc variant log, tak jsem bral ty jako starší, aby to bylo k tím 90 tam víš. Ale ten Disneyland nahoře, Disneyland Park s tou čepičkou, to je taky reál? Jo. Protože to je napsaný jak nějaký pivo. To je jako, tati přijď, zbavíš se dítě tady Disneyland. Všechno je to tako zatížený tím realismem, naprosto pochopitelně. Dokonce tady ten Magic Kingdom je hnusný, de facto z toho pohledu. Když to srovnáš tím originálním, tak to nemá žádný glanc. Je to vystínovaný jako ilustrace nějaké knížce, není to logo. Ale je to pro děti. Tady to srovnání trošku už se blíží k tomu, co jste říkal. Takže je příliš agresivní nebo? Není to miloučký, že jo? Není to miloučký. Není to milý, jako to vidím. Tady to všechno je... Pozor. Možná bychom se měli podívat taky na loga Zoo a Safar. Mám to tady. Vyskašlal jsem se na zoo, ale šel jsem po dinoparcí, což jsou většinou sochy, někde v přírodě nebo paleontologické věci. No, tady tohle je už po tom, co ten film proběhl kinama. Jo, jasně, že na tom vizualitu. Některé parky vzali tu vizualitu, i tu typografii, jako kdyby. Ale tady vidíš dole, jak to bylo před tím filmem. Rozhodně nepoužívali zlýho agresivního tyrannosaura. Protože třeba u nich to nedává smysl, protože tam nevidíš kostry. Tam vidíš a priori tu sochu jako... No jasně, ale to v Jurském parku tak. V Jurském parku nevidíš kostry, vidíš živý dinosaur. No právě, nepřesně. A jsi jediný park na světě. Který má živý dinosaur, ne kostry. Jo, a dáš si tam něco, co spíš vypadá jako nějaký paleontologický centrum, muzeum. Přesně, z toho se chtěl vymanit tím genovým inženýrstvím. Tady se nám klube tohle je opět zase špatnější nějaký... hodnoce. Mně třeba vůbec nepřijde příjemný to písmo, jo? To si povíme, budeme. Ale nějak jsem ho už tam jako přijmu. Na rozdíl od jiných filmů, který jsme tady probírali, tak v případě téhle identity, tak víme naprosto přesně celý ten vznik toho. Je to zmapovaný, takže my nemusíme fabulovat. Dřív jsme tady dělali to, že jsme tady si vymýšleli, co toho autora k tomu asi vedlo, jaký byly pozadí, motivace, jestli trojúhelník znamená to či ono. To teď vůbec dělat nemusíme, protože to přesně víme. Já ti můžu províst. Jsi na to ready? OK. Celý to vzniklo tou knížkou. Totiž. Teď jasně, to už je podruhé.
No jasně, a ještě jsem na ní čuměl dneska. Ano. Vzniklo to tou knížkou, napíše prostě Michael Crichton tady knížku, ví se, že to bude bestseller. Takže v tom vydavatelství, tak jen nenapadlo nic jiného, než hádej co? Svěřili to nováčkovi. A tu dělá tu obálku, jo? OK. Chip Kit, který teprve začínal. On se jmenuje Kit? Ne, Kit. Jo, jmenuje se Kit. Chip Kit. Grafický designer, který zrovna začínal, nic moc neuměl, jo? OK. Ten vydavatel nebyl idiot a ten vydavatel mu řekl, ať tam rozhodně není kostra. Protože ta knížka pojednává o živých dinosaurech. Počkej. A to mi čteš pravý příběh? To je právě příběh, který můžete najít na YouTube spoustu videí, kde ten Čepky toto vypráví, jak to bylo. No a on dlouho s tím mordoval, nedokázal to udělat. Každýho dinosaura, co udělal tu obálku, tak posral, nepovedlo se mu to. Ale pak šel náhodou do muzea, čmajznul z toho brožuru, nebo se odnesl domů. Mm-hmm. Obkreslil to. Na fotokopírce, dal to na tu obálku. Ten vydavatel tomu ustoupil a tohle to vydali. Tohle se stalo toho obálku. Stal se z toho bestseller. A teď samozřejmě mají problém, protože celá Amerika zná Jurský park s touhle obálkou. Probělo to všema zprávama, všema TV show. A teď jak se ty dva světy jako spolu... Takže Spielberg začne točit ten film a vůbec ho tohle to nezajímá. Vůbec se s tím nechce spojovat. To je Universal Picture. Opět je to něco, co mi říkáš jako reálnou věc. Jako reálnou věc. Okay. Jo, takže... Oni mají prostě nějaký svůj interní tým, vede to kreativ direktor Tom Martin a ten osloví Mikea Salisburyho, který v té době dělal loga pro spoustu jako známých filmů, Aliena, Apocalypse Now, Star Wars, dělal L'Oreal logo. Počkej, já mám malou erekci. Udělal více jak 100 log, byl to prostě slavný ten, ale nejenom on, spoustu lidí dělalo skici. Co mě přijde zajímavý na tom, když tady vidíš ty věc, tak za prvý pracují často s těma živýma dinosaurama. Myslím si, že mnohem víc odpovídají těm logám zábavních parků. Jako samozřejmě tam nějaký, jako já nemám rád jako realistický, jako že tam není komiks, jo? Logo není komiks, jo? Dokážu do nějaké míry to odpustit ve smyslu, musíš tam dát realismus, je to pro děti. Tak jako nějakým způsobem obhájíš a tady je to moc akční, tady je to už moc. Jo, ale to krásná to, mohlo by ti to časem přijít jako takhle, viď? Já jsem to začal trošku jsem to chtěl začít okýknout do těch kamenů, dát tam něco, co bys tam dal, kdyby to byl ten logo toho parku. Ale ChatGPT nemá šanci. Co je ještě vtipný na tom, že on jim dal to zadání, že to nemají být ty kostry, ten Tom Martin, tomu Mikeu Salisburymu. Takže čili opět to neměli být kosti. Neměli to být kosti, měli dělat prostě tady ty živý dinosaury, udělali ty skinny návrhy. Ty lidi mají s tím, že poruší tady takhle ten, jednoduchou věc. Ten kreativ direktor Tom Martin, víš, co nakonec udělal? Sám si skicnul. Tady to z toho kostrovýho. Tak ne, já vím, jak to bylo. A řekl, uděláme to. Ne, já vím, jak to bylo. My, naše agentura mezinárodní, jsme donesli toto a ten pán na konci stolu nám řekl ne. I my jsme se nasrali. Co oni museli vyřešit za problém, když už to existovalo jako ta obálka? Vektorizace loga. Katastrofální v té době. Ne, to je technika, vy. Řešíš právní problém. OK. Ten motiv někomu patří. Nějakému Chipkidovi. Který to čmají znovu nějakým Osbornem. No, teď jsme zpátky, dobře. Takže oni se ozvali tomu Chip Kidovi, jestli to jeho logo můžou použít a kolik by to stalo. Hádej, za kolik to Chip Kid jim prodal. $37,589. Dali jim to zadarmo, protože byl rád, že to někde bude ještě vidět, jako jo. Moc tomu ještě nerozuměl. Jo, a to jsem četl, ale jako pomohlo mu to potom, protože ten Chip Kid tomu přímo řekl. To bylo opravdu zajímavé. Opravdu zajímavé, kresbu dinosaura nijak nezměnili. Jen do ní přidali všechny ty věci, které by můj učitel designu vůbec neschválil. Víte, stylizovaná typografie, malé palmy, pozadí, žlutý kruh a vypadalo to úplně jinak. A přitom ta kresba byla stejná. Ale to je show business, co naděláte. Tam jsou palmy, ukážme ty palmy. Dole jsou palmičky. Je, já jsem si normálně, ale teď... Já jsem celou dobu žil v domě, že to jsou nějaký kamínky. Ne, jsou to palmy, a víš, proč tam jsou? Mají svůj důvod. A to Havaj? Tom Martin je tam přidal... Ne. Je to proto, aby to ukázalo tu velikost toho dinosaura. No, jasně. Ten dinosaur je obrovský. No, jasně. Ale je to zadání od toho Toma Martina, proto to je ve všech těch skicách tady. Tady všude jsou ty malé palmy. Oni tam dávali na schvál, aby si na to měřítko. Já to chápu, jo, ale tohle není měřítko, tohle je abstrakce, kterou si mohli... Je to abstrakce, ale něco to udělá. Já vím, ale já jsem nikdy nepochopil, že to jsou jako palmy. Natož tak, abych si je spojil s tím, že mám porovnávat takhle malinkatou věc. Ne, dokonce opravdu, ty jsi až řekl palmy, tak já jsem se začal zamýšlet za tím, že to je něco jiného, než já jsem si fakt myslel, že to jsou kamínky a nepotřeboval jsem zkoumat, jestli to jsou palmy. Mm-hmm. To je zajímavá věc a přece jsem na to koukal dlouho. Pojďme si povědět něco o tom písmu. Ten příběh je takový, že ten Salisbury použil Newland, trošku upravil. To písmo je z Německa, Rudolf Koch ho udělal v roce 1923. Je to nějaká kombinace románského stylu a gotických písmen.
Německu to bylo jakože modernistická typografie. Jo, to je z toho vidět. Ale v Americe se s toho časem, už třeba v 50. letech, to byl jako relik starý doby hodně, no. A používalo se to, víš na co? Národní kameny. Ne, tenhle to písmo se často používalo, když si chtěl udělat něco, co bylo spojené s primitivismem. Třeba s africkou kulturou, Tarzan logou. Ale já jsem se měl s tím, že mám pocit, že to musí být papyrus. Ale papyrus je úplně jiný. Tenhle to písmo, ten Neuland, spolu právě s papyrusem a s Chopsuim. Ein Neuland! Tak tyhle ty písma se používaly jako právě proto safari, něco dobrodružného, něco spojené s pralesem, s takovýhlema věcma. A deska je ten Ein Neuland! Papyrus a Chop Suey kvalifikován jako stereotypní typografie, nebo dokonce jako rasistická typografie. Jako to už jako se nás jako netýká, s tím filmem to nesouvisí, ale dneska se na to koukáme trošku jako, že to zajímavé, archetypy, který pokud to v těch 90. a 80. letech bylo považovaný za rasistickou typografii, a nepoužívali to, tak on to rehabilitoval. Tím, že to oni použili, tak to trošku zachránili, vrátili tomu ten tropický nádech, zbavili to toho rasismu, takže Jurský park trošku zachránil tyhle ty písmy. Mně přišlo vždycky, že je to normálně uměle stlačený, trošku mi to jako... Ale určitě je minimálně jako na tom písmu znepokojující, že je hodně proporcionální jako v šířkách těch znaků. S-ka jsou nepřirozeně úzký, C-čka nemají dotažnice dokončený. Mě by zajímalo, jak vypadá O. To naštěstí víme, vypadá takhle. To je ale velmi, velmi, velmi nepovedený. Známe to, protože to je Jurassic World. A není to někde jiné, nějak lepší? Není. Čekal bych, že bude kosodolní. Takový nějaký něco. Něco bych s ním udělal, hele, to Dčko taky je takový. Já si myslím, že to je rozhodně úpadková typografie. Určitě to není Beethoven mezi písmy. Tak je tady obligátní chyba, že je mnohem hmotnější ty kapitálky. Ne, to nejsou, ty velký písmo, nemyslím. Ty první to jsou kapitálky. Ne, ne, to jsou verzálky velký. To je jenom... Tak, jo, takhle, takže je to všechno kapitálkama a jenom Ječko a Pčko je verzálkama. Buď. Určitě. Jo, určitě. Ale nakonec tady, v tom finální verzi, ten rozdíl není zas tak výrazný, jako to vidíme na té původní skice, jako která je tady. Je to tak, ukaž to ještě jednou, ukaž to. A pak mi ukaž ty loka. Kterou udělal Salisbury. Musím udělat okénko pro diváky. Vysvětli divákům rozdíl mezi kapitálkama, verzálkama, minuskama. Teď už to víme, pojďme to vysvětlit. Minusky jsou to, čemu říkáš normálně malý písmena. Verzálky jsou to, čemu normálně říkáš velký písmena. Když máš než caps lock, píšeš verzálkama. Nebo shift. A kapitálky jsou de facto verzálky na výšku minusek. Jsou takový puclatější, dokonce když je používáš do titulku, tak to někdy i přestane fungovat. Je to taková hezká verzálka do textu, zvláště, má to zvláštní užití. Některé písma je mají v sobě, ale některé fonty, a je radost s ním pracovat. A čemu se to používá? Je to, když chceš strčit nadpis do textu, když chceš něco zvýraznit v tom textu, ale zůstalo to schované. Jo, když to napíšeš těma verzálkama, tak to udělá zase bum. Děkuju za tu vložku. No a to je, Petře, všechno. Ok. My jsme si všechno prošli, a tak co teda, co si k tomu teda řekneme? Jaká je nějaký závěr. Je moc hezký ten příběh kolem celého filmu. Nádherný příběh kolem toho loga. Když jsem vůbec nečekal, to bude tak jako... No je hezký, že to víme. Je hezký, že to víme. Navíc v příběhu, kde se dvakrát poruší pravidla, abys tam dostal naprostou zvrácenost. Je nádherný, jak s ním pracují, že to je konzistentní celou tu dobu i pro ty hry a tak. To je všechno super. Pojďme si to rozdělit. Jedna věc je, jestli je vůbec vhodný zvolit kosterní, paleontologickou, muzejní symboliku. Přijde mi to jako největší fuck up té věci, největší nepochopení, co je podstatou toho pak. Ale ty aplikace a ta práce potom v tom, ten designer, co tam s tím dělal. To není dobrá. Dokonce i ten leták, já to beru tak, proto my to chválíme, je to... Jako kdyby to udělal někdo, kdo s tím... Oni určitě šli do nějakého zábavního parku zase jako dětsky, nabrali se ty materiály a ty jakoby použili podobně, že? Přesně. Jako udělali variantu v jejich světě. Mimo to, že je to paleontologický, mně ještě přijde, že to má být dětský park. Ten Hamlin říkal, je to pro děti. A on to udělá, ten vizuál je prostě zlej. Je zlej. Hororový. A to by mohlo odlákat ty návštěvníky ve srovnání s těma parkama. Tak je to, rozhodně to není přivětivý. Není to, jako že bys tam šel s dětmi. Přitom ty máš pár, kde samo o sobě nebezpečí, že jsou tam ty dinosauři prvalační. Ty bys chtěl ty návštěvníky uklidnit tím logem. Rozhodně ne znepokoj. Že mě by to jako rodiče, který tam cizipa, moc neuklidňovalo. A nevím, jestli bych tam chtěl jít. Ten film s tím bohužel jako pracuje. A my to nemáme možnosti jako věřit. Kdybys dneska udělal takovýhle pár,
Klidně by tam ty lidi šli, víš, nevadilo by to, protože jsme už to koupili, už to máme přes ty filmy a přes to všechno, už to máme tak zažitý, jsme s tím pohodě. Dneska je spoustu parků, které jsme viděli, kteří tu estetiku převzali. Ale víš, jak se mi líbí, jak ji převzali? Oni totiž nepřevzali to signifikantní, což je to logo, to nevzali, ale vzali to písmo, což se někdy dostalo ten jako drý. A totiž to písmo je někdy mnohem signifikantnější než ta samotná značka, když se dobře dovolí. A tohle je tak divný písmo. Víš, teď najedu tady z toho, teď jenom ta stupenka. Na těch propagačních materiálech bys použil rozhodně ty dinosaury, jejich vizualizace. Rozhodně to jo, to asi jo, ale řeším především to logo jako to kostru, víš, ta kostra z toho dělá. Kostra nebude chodit nikdy, kostru neuvidíš chodit, ta je navíc komická, jo, to je 65 milionů starý kamen. Je to největší výhoda, co oni mají oproti všem jiným, že oni mají jako jediný ty živý dinosaury. Ano. A ty je neukážeš, ale dáš tam kostru. A ty konečně můžeš nebýt abstraktní a dát ještě reálnou věc, to znamená, můžeš to zadat nějakému designérovi, on to udělá, ale ty to nevyužiješ dvakrát. V tom případě mám pocit, že se můžeme přesunout k závěrečnému hodnocení. Pamatuješ si, jak hodnotíme prstů? Já vím všech pět prstů. Už můžu hodnotit? Pojď na to. Dva. Dvě hvězdičky. Ano. A ta jedna hvězdička je ze sentimentu. Nevím, jestli je první nebo ta druhá, ale jedna z nich. A hodnotíš práci toho designera? Hodnotím ten výsledek. Ten výsledek, to, co to mohlo dělat té věci. Ale narcistní osoba se sklony k tomu, co jsme si říkali předtím, už nevím, k čemu má všemu sklony, je schopna tohle schválit, jo? Z toho titulu dobrý. Ale to neznamená, že to je dobrý. Dokonce si myslím, že to vyhrál platný designer. To skoro nasvědčuje ten příběh toho. Jo, ten designer tam udělal spoustu chyb. Posral ty popisky v laboratoři, cedulky, orientační systém na hovno. Já mám podobný s tím problémy jako ty. Vlastně stejný, v tom se shodujeme. Já dám 3 hvězdičky, protože si myslím, že ten designer to neposral omylem, ale naspal. Chodíš denně na ty schůzky k těm zadavatelům, do toho parku. Jednáš s tím Hammondem, vidíš, jak je to narcisitní hovado, který na něčem nešetří, dělá to pro děti. Ale ve skutečnosti celý ten park je jenom velká kupa hoven. Pěkná hromádka hoven. Hromádka. A ten designér tam chodí na ty schůzky, teď prostě oni mu platí zlatem samozřejmě, on tady skicuje ty loga a říká si, jestli do tohohle parku přijdou návštěvníci. Já je musím varovat, je to tak, je to tak. Tak tam všichni vcípnou, já musím do toho loga zanést to varování, protože je potřeba ochránit. A za tuhle jeho snahu já mu dávám 3 hvězdičky. A vás? Ne, ještě ne. Protože pokud je tohle pravda, tak já dávám 6,5 a je mi úplně jedno, že můžeme jenom do 5 celých čísla, protože to pak by mělo smysl. Musíme se rozlučit s divákama? Musíme, jako to už nejde dál. My vám děkujeme za komentáře, komentujou Chile, to je super. Komentujte dál Chile. Jo, napište nám, co si vymyslíte o logu Jurského parku. Co si myslí vaši blízcí o logu Jurského parku. Napište nám cokoliv. Co si vaše děti myslí o logu Jurského parku a jestli to na vás působí tak, že byste tam vzali to dítě. A pište nám návrhy na další fikční vizuály, kterým bychom se měli věnovat. Dávejte lajky, šéry, odběry. Tomu jim musíme říct, oni vůbec neodbírají ten kanál. Vy nevíte, co máte dělat. Odebírejte, lajkujte. Šérovat by měli. Milujte. Jo, měli byste o tom říct všem ostatním, který ten design může zajímat, protože na designu záleží. Mějte se hezky. Čau. My bychom se samozřejmě s ohledem na naší profesi obou nás dvou, bychom se klidně mohli bavit o tom, jak ten film, ten Jurský park z toho roku 93, jak je skvěle udělaný, o celý ty evoluce, o to, jak oni si chtěli animovat klasicky jako stop motion, frame by frame animace, klasickou. To je neuvěřitelný příběh. Pak mu prostě kluci z ILM z Industrial Light and Magic mu ukázali demo, kde běhají kostřičky. Spielberg vzal ten původní animátorský tým. To mi přijde geniální tak. Udělal z nich šéfy těch animátorů. Nenahradil je, použil je. Jo, použil je jenom do jiné role a udělali si kostřičky, kde byly nějaký servera, motorky, animatronikový. Podle mě to byl takový ten prvotní motion capture. Byl to nějaký první motion capture, takže oni vlastně ty pohyby jsou animovaný ručně těma původníma animátorama, převádění do počítače, je to kombinace. Smutnutý. Je to super, jako technologický masterpiece. Všechny ty potvůrky, ale máš pravdu v jedné věci, bavili jsme se o té animaci. I když není dobrá, tak je skvělá, protože děláš tu nereálnou věc. Kdybys měl naanimovat v té době člověka tím počítačem, tak to nedáš. Jak oni vyšli z těch pohybů, těch ptáků, mastodontů, jako sloní. Já jsem nemyslel špatně udělaný pohyb, já jsem myslel jako... Ne, ale člověka znáš, víš tak, přesně, tak, jak to vypadá, dinosaurů si nejsi si stát, že to odpustíš. Ale vidíš oko! A to je loutka. To je velká loutka, velký animatronik.
To oko je loutka? Jo. Oni měli celý životní velikosti toho Tyrannosaura. Ale oko... Je to... A Samuel Lee Jackson. Ano. Já jsem třeba zapomněl, že tam hrál, ale na tuhle paní jsem nikdy nezapomněl. Hele, představ si, že točíš film a tobě se dostane do ruky člověk, co umí dělat počítačovou animaci. A ty víš, co to je, ne? To je Tron, všechno už znáš. A najednou to někdo udělá takhle. A ty řekneš, no jasně. Jako je zajímavý, že si to uvědomil. On si to nemusel vědomit. Nemusel, no, nemusel. Ale jemu to došlo. On když viděl ty postřičky, tak mu došlo, to je ta budoucí. Ale pro něho to přišlo, on si musel říkat, to je zázrak, že to přišlo teď, pača. Zruším jenom kousíček. To je famozní symbioza, co se tam stalo. Jako samozřejmě dneska to vidíš, že je to loupoli de facto, ale já fakt si pamatuju, když jsem to viděl. Já jsem nedýchal.